Já beru Bitcoin jakoby momentum věc, to znamená, jakoby Bitcoin dá se na něm kupovat, když prostě trefíš ten směr, kterým se aktuálně jakoby ubírá. Když se podíváš na graf, který já jsem tam teďko zobrazil, skoro nějakých 50% od toho maxima, jako naposled, když jsme se bavili o Bitcoinu, tak jsme tam viděli úroveň podpory někde kolem těch 43, 40, 42 tisíc dolarů, která teda byla proražená. A teď nějakým způsobem já tady vidím další záchytní grafy na tom grafu někde kolem 30. Jo, takže já opravdu jakoby asi s nějakým nakupováním bych jako radši počkal, až uvidíme nějaký, no samozřejmě ty obraty jako tam můžou být poměrně rychlí, ale v tuhle tu chvíli je to takový jako že dobrá, můžu mít strategii, že jakoby nebyl jsem to teďka v Bitcoinu, chci tam mít alokaci, já nevím, 10% mýho portfolia, tak třeba jako na třikrát, na čtyřikrát, tam prostě dám si nějaký jako nákupní příkaz, nějakou maličkou část si koupím teď, nějakou maličkou část po 14 dní, jo, prostě podle toho vývoje nebo podle toho, kam až to spadne. Ale jako upřímně, jako Bitcoin je pro mě striktně momentum play, hra na nějaký jako tržní momentum, který v tuhle tu chvíli je jednoznačně negativní. Nemáš žádný záchytný bod z pohledu nějakého fundamentu, z nějaký jakoby vnitřní hodnoty toho aktiva. Je to v podstatě jakoby, trošku jako virtuální realita. Takže jako všichni koukáme na ty grafy, každý, kdo traduje Bitcoin, tak prostě jako, že buď je to prostě doživotní fanda, hodler, který prostě na propady typu jako 40-50% je zvyklý a nerozhodí o to, protože jako už Bitcoin drží, já nevím, 5, možná víc let, tak samozřejmě jako tady ty 50% poklesy z maxima jsou pro něj pořád směšný, protože má tam zhodnocení stovky, možná víc procent, ale pokud jakoby s tím nějakým způsobem aktivně obchodovat, tak opravdu já jsem jako spíš zastánce toho, buď teda počkat, až se to dotkne těch dalších úrovní supportu, to znamená, to je v mých očích někde 30 tisíc dolarů za Bitcoin a ideálně teda jako počkat, jestli to podrží, prorazí a nebo jestli se prostě odrazí znova nahoru a koupit to, až zase jako tam uvidíme nějakou jako růstovou dynamiku v tuhle tu chvíli, jako cokoliv si tady prostě spolu vymyslíme, jakákoliv úroveň, jako 30 tisíc dolarů, 20 tisíc dolarů, všechno je možný, protože prostě nevíme, kam to ten trh, ta psychologie může dotáhnout a jako říkám, je to prostě skupina aktiv, který nějakým způsobem teď jsou považovaný za rizikový, nadhodnocený. Zatím tuhle tu chvíli jakoby nevidím nějakým způsobem jako ten argument k nějakému obratu o 180 stupňů, že já bych spíš asi s těma nákupama počkal a opravdu, jako jestli to hrát, tak až budeme svědky nějakého obratu směrem nahoru a zase se prostě na tom kousek svíst. Ale teď v tuhle chvíli mi to přijde takové jako trošku jako chytání palicí nože. V zásadě velký souhlas, nebo o tom, jak jsi mluvil a vlastně jak přistupovat k Bitcoinu, tam bylo hodně myšlenek, jakým způsobem třeba to nařadit nebo tu pozici si udělat. Já jenom vlastně pár takových jako poznámek z toho vývoje v poslední době, tak stále se ukazuje, že nejvíc jako vzrušení se na Bitcoinu nebo na tom kryptu děje o víkendu. To je jako prostě moje takové pozorování. Zajímavé je, že já jsem dal na Twitteru anketu, co si lidi myslí, jak to spadlo po těch 40. A byl to docela zajímavý vzorek vás. Skoro 1000 lidí na to reagovalo. Tam většina si myslí, že, nebo si myslela, že to půjde níž, což se ukázalo pravdou. A nevím, jestli možná bych teď měl udělat anketu další, jestli teda už kupovat nebo ne. Každopádně jako bylo to taky za 60 tisíc a lidi říkali, že to půjde na 100. Teď to mají za půlku a udělat si nějakou menší expozici, já si myslím, že proč ne. A ještě další takové pozorování, jako když to bylo na těch 60, jako mám pár lidí, kteří to taky drží. Já říkám, hele, na 60 už je prostě, pojďme něco prodat. Já jsem sám prodal, koupil jsem si kolo.
A říkám, pojď taky něco prodat. A říkám, ne, ne, ne. A bylo takový, jako, hodně těch lidí jsou prostě strašně takový jako zaťatý, jako, že to musí dál. Jako. A říkám, když je čas jako občas něco odprodat, můžeš to znova koupit, můžeš si tam tu pozici dělat, můžeš ředit, ale hodně lidí to prostě nedokáže. No, já jsem rád, že se mi to povedlo vlastně kus jako urvat a prodat nahoře. A vracím se do toho ředěním, tak, protože taky jako nevím, kdy to koupit, i když mě to občas láká po těch velkých výprodejích do toho jít. Něco ještě z otázek, tě poprosím. Petře, jestli můžu ještě jenom jednu paralelu. Já teda doufám, že jakoby mě za to investoři, posluchači nebudou nenávidět, jo? Ale jenom k tomu jako sentimentu toho držení. Jo? Pojďme si připomenout věc jako meme bublinu v podobě AMC. Jo? Podívej se na graf, doufám, že to vidíte teď v podstatě, nebo GameStop, jo. Jsme na úrovních, kde jsme byli loni, někdy v červnu, v květnu, jo. Předtím jako nejstrmějším nárůstem, jo, tady prostě v tom květnu, červnu, den o denně jsme viděli tweety na Redditu a prostě různý prostě skupiny investorů, držme, neprodávejme, bojujeme proti bílým límečkům. Ale vidí se, že jako to, že tu akci nebudeš prodávat, nezabrání tomu, aby šla dolů. Prostě, když prostě tam jako všeobecně nebudeš vidět nějaký pozadí, nějaký jako sentiment, tak prostě jako to, že jako nějaká skupina lidí, která to dokázala prostě formou nějakých jako opčních kontraktů vyskvízovat, vytlačit z toho velký hráče ze short pozic, tak jenom to, že to budou ty akcie držet, prostě neudrží jakoby tu akci na těch úrovních vysokých, prostě když to není podloženo nějakým jakoby fundamentem, jo. Že tady v tom já říkám, chápu investory, kteří jako byli tak chytrý a koupili si Bitcoin před 5 lety a držejí to a říkají, že to budou držet do konce života. Tam jako opravdu těch 50% z toho maxima jako pro ně není jakoby nic. Na druhou stranu investor, kdo si koupil Bitcoin loni, jo, nebo drží ho jako krátkou dobu a má teď nějakou jako ztrátovou pozici, samozřejmě je to těžký jako prodávat něco prostě s desítkama procent ztráty, ale jenom jako varovat to, že jako důležitý je to, že jako když někdo říká, že bude držet Bitcoin prostě do konce roku, do konce života, tak prostě strašně záleží na to, za jakou úroveň to kupoval, jo. A tady to prostě jenom držení se strategie, držím, samozřejmě jakoby může na jednu stranu jako ti zabránit tomu, že uděláš špatný rozhodnutí jako v nejhorší možný okamžik, ale zároveň prostě je potřeba počítat jako i s tím, že tam můžou být nějaké jako ekonomické konsekvence, když ta nelibost investorů si vůči tady té třídě aktiv bude dál pokračovat.